Tady z boku. You don't need to worry about that storm bird anymore. Takže vydáme se hledat Aseru, dopadnoutý, zatímco náš bratr si tu chvilku poleží. Tak. Tady se zase prorazíme cestu. Wow. Tady někde ji slyšíme. Pobereme, co můžeme. A ještě tady by něco mohlo být. A mapa. Ne, to je zase návod, jak se strojit. Toto právě už líp. Mohli to zkusit podle návodu. Takže vidíme, že máme tento díl. Pak ten a nějaký mezi. Což by mělo být toto. Right there. Přesně tak. Teď takto. Už jenom tu špičku. A uvážeme to tady žlutou. To jo, hodně toho teda tam dáme. Tada, povedlo se. A tento se uváže tady vepředu. Tak, začneme tady. Toto mě baví, jak to udělali. Fakt dobré. Upevňování. A teď už máme snad skoro všechny nástroje, které jsme mohli ve hře získat, bych tak řekl. Takže úspěšně se blížíme asi do cíle. Echo shell. A teď se snažím rozkoukat, abych věděl, kam se dostat. Tady, že by byla potřeba sandisk použít. Ne, tak... Aha, možná to, co jsem teďka vyrobil. A ne, to není to, co jsem vyrobil, toto. Sakra. Jo. Aha. Ale ono se nám tak stroluje dolů. To je fajn. Že teď se můžeme dostávat opravdu už téměř kamkoliv. Okay. Let's see where this leads. To vypadá dobře. Jak je prorezlý a třeba tu bude něco ukrývat. Tady máme pokračovat, tak spíš tady, že bych něco se pokusil najít. Tady moc není co. No, jako tam, ale to zatím nepotřebuji. My se dostaneme podle mě dolů a pak si to tam uvidíme. Zkusím teďka hodit ten sandisk. Toto je sandisk. Ne, zatím to není zobrazené. Ale vidím tam ten štít vzadu, tak zkusím ho strefit. Yes. Jo! Docela na dálku jsem to dal, ale teďka už budu pokračovat tady. A myslím si, že to je zase... toto. Jo. Projezd interakci s tady tím lanem jde udělat až ve chvíli, kdy dopadne dolů. Aspoň mi to tak teď připadlo, že jsem se nemohl to chytit dřív. A pobereme vše, co můžeme. Hmm.
That's the only piece that's fitted. Hmm. Asi mám už plno, dobře. A to je všechno? Mám jít zase zpátky, aha, tak jo. To bylo nedobrovolné. Aspoň se trochu namákám tady. Že by toto se mělo skočit? Ne. Tak asi toto? Ne. Toto taky ne. Ukazuje mi toto. Ale asi ze spoda. Že musím to slézt? Ne. Jo, tady já jsem si vůbec nevšiml. A to se omlouvám. Wow. The old ones hid inside a mountain. And the machine still found them. These will make precision arrows. Tady, jo. I need to get to that central walkway. Tady by se dostal i takto, no. A kam dál? Já si musím to lano tady dát z toho důvodu, abych mohl dolů se slanit. Ne? Tak, teď jsem zvědav. Protože máme jít dolů, ale dolů se jen tak nedostanu. Takže bych to měl zkusit tady má tu interakci. No. Jsem se dostal už moc nahoru, no. Vidíte, teď se nemůžu chytit, dokud to není až dole dopadnuté, takže měl jsem pravdu s tím, jak funguje interakce až po skončení vlastně animace. Tohoto předmětu. Feet on the ground. And halfway across. A tady potom to zase, jo. Fakt se mi líbí, jak ten level design je takový jako pestrý. Furt mám pocit, že se to neopakuje, protože jsou tu nové předměty, vždycky taková jiná trochu lokalita. V hlavě se snažím tak zasumarizovat, kolik bodů této hře dát, protože když to prodám fakt jako s VR hrama, tak je to bomba, ale některé věci tam můžou být trošku otravné, pro někoho repetitivní a tak dál, ale já si myslím, že toto je taká must have hra ve VR, no. Asi jak Half-Life Alyx, skoro. To je bomba. Metal devil carved through the whole mountain. Něco jsem tam slyšel. Precision arrows will be useful. Okay. Let's follow that rope, wench. Můžeme se chytit dvěma rukama, ale tím, že neubývá žádná stamina, tak můžeme jednou, je to na nás. O, ty hory tam. Tak toto bylo nejimpozantnější zatím. To vše slidování.
old ones doors. That's a lot. Maybe the old ones open these. There's not a handle. No, není tu žádná klika. Takže musíme ji najít a pak si tím otevřela tady nahoru. Už to vidím. Bylo by parádní, kdyby The Last of Us získalo aspoň nějaký krátký level ve VR, ten by mě bavil. Teď jsem se na to úplně vzpomněl, když jsem hrál The Last of Us od jedničky to DLCčko, tam taky to bylo v tom obchodáku teda. Nějak to na mě úplně dýchlo. Pěratelský předmět jsme získali. Tohoto už máme moc u sebe, takže smolík pachulík. A pokračujeme. Těch máme taky moc, protože já ten prak skoro nepoužívám. Jakož mi to s ním úplně nejde, mám pocit. A tady to vidíme na arénu zas. A vybuchující věci už vidím. O, to se hýbe. Co použijem? Počkej, já jsem si nic nevyrobil. Tak to jsem podcenil. Toto vyrobit? Tady? No tak. Jo, ještě je zpomalený čas, když vyrábíme. Oh. Sakra. Ten toho teda má. Pojď. Já chci, ať jde k těm vybušným barelům, abych to mohl zničit. Ups. Yes. Tak. Oh. A co kdybych použil toto? Aha. To mi to zase nejde. Tak tento už je těžší dost. Co můžu použít? Tak, a kde k té nádrži? Nebo ne nádrži, tady. K těm vybuchujícím barelům. Jo, teď je u nich, tak bych to mohl. Ne, nebo není? Tak. Jo, to má jako slabý ten. Zničit. Zničit mu to. To čím střílí. Ne, to jsem nechtěl. Kolik máme? Jo, ještě nějaké zdraví mám. Tak, pryč od paprsku. Zničit. Teď bych to mohl odpálit. Kdybych se trefil. Yes.
A je v plamenech. Už bude po něm snad. Ty barely kolem měl zničit, ale nedaří se mi a tady, oh shit, už mám skoro zdraví, nějaká jablíčka, oh. Čemu je to dobré? Aha, tak se potřeboval nějak vyhýlovat. Aha. Teď to rozstřelí, když tam bude. Ne, ne, ne. Já to musím dát na jinou pozici. Tady na tu. Jo, a pak to rozstřelit. Oh, oh. Tak. Papat, papat. Oh, oh, pryč, pryč, pryč. Je po něm? Yes. Neměl jsem už moc. Zdravím. Já vím, že celou dobu to říkal, že ten vozík mám použít, ale já jsem byl zkrátka tak moc zapálený do té souboje, že jsem to nevnímal. No. Mě vadí, že když se k něčemu přiblížím, tak se to i celé zpomalí, ale... Tady už jenom jablíčka dvě, zkusím. A budeme pokračovat dál, ještě bych chtěl něco pobrat. Ale asi už nebude moc co. No, armor se asi vylepší dost. No, chvilku jsem myslel, že mě zabije, ale dopadlo to pro mě dobře. Teď budu se dolů. Se to nezdá, ale mě to docela jako zmáhá to hraní, co se týká rukou, že mě mírně už bolí. A vždycky po těch fightech, no. Tady. Zase počkat na animaci a pak až interakci, jo. To je fakt jako vozo, chvíle mi. Ó, po něm vylezem. Takže vylezem nahoru. Uh,
Tady si tu cestu udělám. A pál to impozantně, ten velký stroj. Jo, už to vidím, takže grappling hook. Ne, jsem ho zahodil. Chytneme se. Přesně tak. Okay. Now I need to get back to the other side. Tady moc těch cepínů mě to baví nejvíc, no, vždycky to lezení. Jsem slyšel za námi ještě nějaký zvuk, ale možná se mi to zdálo, nebo byl opožděný, tak. Jenom přemýšlím, kam teď. A jo, tam je to. Jo. Oh-oh. Tak to se nepovedlo. To je poprvé, co mi nepovedl tady ten skok v tomto stylu. Tak znovu a lépe. Yes. Když jsem to dal. Potom to nejde, nebude? Ne. To jsem si zase nevšiml. Jsem jakýsi nevšímavý, bych řekl teď, tak. A jdeme nahoru. Ups. Level must release the tether. Takže to uvolním. That's a Sarah's plan. To send a Tolnek laden with lures in the Meridian. I can't let that happen. Vypadá to, že on to chce poslat k těm Meridianům a tím je zničit, že by to nalákalo ty stroje. Ten signál, takže překazíme ten plán, jistě. Release the next tether. With all these lures. A jo, teď musím tam ten uvolnit řetěz. A ještě tam. Tady si můžu teoreticky podívat, co by bylo zajímavého. Něco málo klidně i poničit. Tady půjdeme doleva. Ne, tam jsem přišel. Já myslím, že jo. Jo, tudy jsem přišel, takže tady s tím řetězem nic nebudu dělat. Půjdu po tom řetězu, co je nalevo. Je takový nejistější. Takže vím, že mám tam jít.
Gotta get up to that restraining tether. Můžu jít i tady. Protože podle mě se dalo vyvést s tím výtahem, ale teď se dostanem taky tam. Do té části. Aha. Takže toto jsme už dlouho nepoužili. Jo, svezeme se, nebudeme nic dělat. Tento výtah si myslím, že by šel použít, ale možná až budeme spíš nahoře, tak se s ním svezeme. A nahoru se to zase vylezeme. Tak to. Na to jsem asi neměl lézt, to bylo zbytečné. On tady o tom kolečku něco říkal. Jo. Čímž jsme podle mě ten řetěz uvolnili, ale možná se pletu. Hm, neuvolnili, pletu se. Spíš teďka to kolo bych měl použít tady, jo. Čímž přístupní ten výtah, takže on byl nefunkční ve chvíli, kdy jsem ho chtěl použít. Mám pocit, že mi to úplně pálí, jak mi to došlo, ale tak to bylo tak jednoduchá hádanka, že se nemůžu asi chválit úplně. A je to. Že už jenom tam to chybí. A to by mělo být. Tak, zpátky výtahem. Jenom tedy úplně nevím, jak se tam dostat. Aha, tady má. A to jak projdu? To něco se střelit? To je tady, to blokuje, že jo? Aha, potom jde jít, no. Tak to jsem si nevšiml. Se to trochu vybrovalo ten předmět, tak mě zajímalo, jestli to chyba nebo naopak už to přestalo. A jsme tady. Jo, to asi ten sandisk mi pomůže pak. Sandisk. Ne, sandisk ne. Podíváme se, nám to aj napoví co, takže jo, nejdřív rozstřelit lukem. A teďka to přitáhnout, až budu nahoře zde, jo. Přesně tak. A nahoru.
No. To je docela dlouhý level, bych řekl. Plný jak lezení, tak i nějakých fightů. Respektive ten jeden fight mi dal zabrat za několik. A teď to uvolníme. Looks like I can climb that fallen harness. Jo, teď potom máme vylézt, ale ještě se podívám, co je zde. A jo, já jsem to možná mohl. Co jsem dostal, když jsem byl tady nahoře předtím. To jsme byli tady. No nevadí, chyb se člověk učí. Ale vrátit se musím stejně tady. Ne, možná to nešlo. Ne, nešlo. Už vidím, že tam to není použité, takže to se očeká, že použiju. A jenom přemýšlím, o čem tentokrát vylezu. To bych neměl asi skočit, ne? Jasně, toto. A je to. A vím, že bych si mohl pustit, už jsem přemýšlel tím milionkrát, ale co se pustím? Jo, a pak se chytnete, tak to i klouže, to je příjemné. Že se nezastavíte hned na místě. A teď bychom měli vylézt potom stroj. Jo. Zjistit, kudy má. Looks like I can climb that fallen harness. Fallen harness. A má angličtina být taková, že jsem se musel podívat, co je fallen harness. Tady nás to směřuje. Jo, potom to. Takže to je ta nějaká barikáda nebo podpěra. Jo. Už bych tam mohl dohodit? Jo. Přesně tak. Jsem zvědavý, co nás bude ještě čekat tady. Jestli se na tom projedem, to by mohlo být super totiž. Jo, tady má. First Lord. That I can smash that buckle with a pickaxe. Tak jo. A toto. Yes. A polezeme dál. Second floor coming up. Zničit? Dneska taky víc soustředěný, že moc nemluvím ani. Jo.
koupím jenom poslední. Můj obrovský kamaráde. To už ho budu řídit? Tak jo. Wow. Tak to vypadá moc dobře. Všechno? No, jsem to měl držet v ruce ten předmět? Ne. Tady se mám dostat totiž, jo. Jo, otevřít brány nějaké. Otevíráme bránu. Paráda. Go! Be free! Tak, buď svobodný. Sarah has more tall necks. Shit. No. She must be controlling with those staff things. I bet my life she's gonna march up straight into Meridian. Tak to nebyl jediný. Měl v záloze včasně. Unless someone knows a way to cut him off. Or maybe. I gotta get moving. Musíme odříznout ty dva, co jdou, no. Jinak dovedou do vesnice ty stroje. Guess who I just found up a mountain? Pajda. The fate of the Sundom lies in the balance, and you trusted it to him? A Shadow Carja criminal was the best you could find? He means, thanks for saving my life. What did they offer you, a pardon? I was overjoyed to see him, particularly as the Oseram were about to kill me. They weren't going to kill me then. And it's not my life that matters. Because you stopped to save me. A Sarah could have already crossed into the Sundom. Can you put that seat down? Jak ještě nadává. You found a Sarah. You were wrong about her. Wrong? No. Late? Yes. But we've taken action now. There are soldiers arriving at border settlements to stop the Oseram planting these lures. They're not planting the lures. Asera's attached them to a Tolmec. She's gonna drive it and every machine she passes across the Sundom and into Meridian. She's controlling a Tolmec? I found that staff in the one I freed. She has another two Tolmecs that I've seen. Zdejno, jaké budou ty poslední místa teďka? This isn't Oseram work. This was made by the Eclipse. A trophy from one of Asera's raids on the Shadow Carja. Those tall necks are on their way into the Sundom now. There aren't many places they could cross the border. The Oseram are at Devil's Anger. There's a valley that runs from there to a pass into the Sundom at Eagle's Fall. What are you gonna do if you capture her? Will Asera get a pardon too? Few of us choose our mistakes, Urid. But we can all decide which of them we learn from. Yes. Urid never learns from his mistakes. We should make sure Asera learns from hers. Then go to Eagle's Fall. Stop Asera from reaching Meridian. Tak půjdeme k vodopádům. Pokusíme se zastavit ty tolneky, včetně Asery. Those valleys will take Asera around the long way. No, ale to si necháme až na příště. Teďka to tady ukončíme a uvidíme, jaké to bude na konci. Protože už podle mě to fakt moc nezbývá. Vidíte dvě lokace, nebo možná už snad jenom ta jedna. To bude velké finále. Bude se odehrávat kde? V Eagle's Fall, jo, v těch vodopádech. Tak jo, tak díky za sledování a zase příště u dalšího videa. Pak už asi finále, nebo možná něco mezi tím ještě vydám. Tak zase příště.